Vítejte u dalšího videa. V květnu 2024 jsem v rámci dovolené na Sicílii vyzkoušel městskou hromadnou dopravu ve městě Ragusa. V této části Sicílie jezdí dopravce AST, celým názvem Azienda Siciliana Transporti. Vozový park tohoto dopravce je opravdu pestrý a můžeme se tak svést z mnoha typy autobusů, jako třeba Iveco Crossway, Man Lions City, dokonce můžeme narazit i na Irisbusy Europolis nebo Iveca Daily Intcar. A právě posledním zmíněným autobusem se projedeme na lince 33, jež vede úzkými uličkami historického centra města Ragusa. Příjemné sledování.
Děkuji vám za zhlédnutí a na viděnou příště.